nějaký ten koncentrum. Bocho Drážní junior, jo. Nějaký kůl? To ne. Já jsem si myslel, že třeba není brácha, víš? To nemá. Ale mi říkal Honza, že nemá nikoho. Ale ten... Že bude znám jméno, se nemá. Dámy a pánové, budeme představovat další technickou disciplínu a to je trojskok mužů. 1259, Bohumil Pekuňák, Moravská Slavia Brno. 1245, Karel Koblík, Humpolec. 1313, Jan Kotrouš, Kovošor Praha. 1447, startuje Jan Šimon, Dukla Praha. 53 má Martin Vachata, rovněž Dukla Praha. 306 Tomáš Nechtýpil a ta Olomouc. 357 startuje Lukáš Kunc, Sokol Lukava. 393 má David Machálek a Kazlín. 232 Jiří Vondráček, KSK Pardubice. A máme tady dva velké favority s číslem 368 Ondřej Hanuš, Kroměříž, to 1564. A s číslem 23 Petr Hnízdil, Skodův Praha, je to 1585. Tak to je 11 člené pole trojskokanů. Tak se to bohužel nepovedlo, přesto opět potřes pro Janu Vrozovou za mou snahu. Další Lukáš Milo.